Dobrý den u Whisky for You, čas na oblíbení kvalitního pití. Těším se, že dnes společně s vámi ochutnám speciální whisky, které je spojená s krásným příběhem. Mohli při ho říct, že stejně jede jen obchod, ale proč si nespojit obchod i s krásným příběhem? Všichni milujeme krásné příběhy, že jo? A tohle je opravdu pěkně. Římané dali zemi na sever od okresu Británia jméno Caledonia. A to je latinské jméno pro Skotsku. A ten flašku říká: Let me tell you that I love you and I think about you all the time. Caledonia, you're calling me and now I'm going home. But if I should become a stranger, you know that it would make me more than sad. Caledonia has been everything I ever had. Tak, dovolí mi říct, že ti miluji a myslím na tebe po celý dobu. Caledonia, že mi voláš, já jdu domů. Tuto napsal skotský lidový hudebník Dougie MacLean při svém pobytu ve Francii. A zpívá tuto píseň z roku 1977 Caledonia, touze po svém rodném Skotsku. Tato píseň stála inspirace pro jednu z nejlepších 12-letých hláví z palerní Edradour. A nebyla jenom pojmenová po této skladbě, ale vlastně jí pomáhal tvořil se skladatelem i Andrew Symington, který je majitelem palerní Edradour. Dougie MacLean pravděpodobně již znala Edradour dříve, protože je z Perthu, který není daleko od Edradouru. Ještě dokazujete představit, jak tam společně sedí jeden brnkna na gitara a zároveň přes sklenické whisky přemyslí na slovy, která vyjádřují jejich lásku ke Skotsku. Není to hezký. To je možné pouze u rodinného podniku o velikosti Edradour. Edradour je jeden od nejmenších lihovarů ve Skotsku, která vyrábí pouze velmi kvalitní a světově proslulou whisky. Vyrábějí asi 130 000 litrů ročně. Pro srovnání destilační zařízení jako Glenfiddich vyrábí 10 milionů litrů. Dokonce i dnes Edradour sídlí v prostorách v Highlandu. Výroba není řízená počítačem, ale všechno si děje ručně, jako to bylo před 150 lety. Navštívila jsem tento lihovar a mohu jenom doporučit tento osobní a přátelského atmosféru. Takže jedete do Skotsku a máte čas, jedete nakoukat. A kromě nádherného příběhu se Caledonia stála vynikajícím single malt a s potěšením ji teď s vámi ochutná. Vzhledem k vlastenecké písni je na obálu skotské vlajku. Bílý kříž na modré pozadu. Stejně, jak to máme dneska tam vzadu. Tak, podíváme. Podívejte se na ten barva. Můžete to koukat? Jak to je? Krásný. Láhev vypadá podobný jako desetiletý single malt, který je známý pro jeho silný dubovým koření. Tak vypadáme, koukáme, jak tento bude chutnat. Máme dneska hezký skleničky.
Tato 12 letech whisky má speciální vývoj. Skladuje se pouze 8 let ve částečně druhém nebo třetím vypilněném dubovém sudech. A poté extrémně dlouhých 42 měsíců to srává v olorozu sherry sudech. Proto tato krásná barva, který na tento případ není dobarvovaná, ale skutečně pochází z tuto dlouho trvajícího zrání z sherry sudech. Tmavý mahagón. Velmi pěkně. Jasně. Sherry noty. Ale žádná oromující ovocnost. Příjemná sladkost hroznů, rozinky, sladká vanilka. Někdo kdysi řekl, že voní jako alkoholické čokolády. Ano, to je velmi dobrý popis. Ale také zde jsou diskrétní, viditelně bourbonový sudy. Moc lépe vyvážený jako ten desetiletí, kož je extrémně pikantný. Tak zkusíme. Silná. Ty 46% tlačí na jazyku. Před jazykem sladké sherry vůně zrálého ovoce. Mandle, med, ale taky kořený. Trošku jako vánoční dort. Ale pak jsou v pozadí vlastně o něco dál zpět na jazyku mírně dubové příchuť, které jsou v konečném důsledku ty silnější. Ano, v nosem je mnohem měkčí, ale v ústech pak moc silnější. Dub není příliš extrémní, ale je to tam. Mírně kořený příchuť dřeva a tabaku. A nakonec dokonce i mírná hořkost. Trošku suchý jazyk, ale nemoc. A konečně zůstane na jazyku mírně sladkou vůně ořechů a rozinky. A tato chuť trvá po dlouhá doba. Ano, nádherný single malt, který udělali ty dva kluci. Moc dobře. Cena je o něco vyšší, ale také je děle uložená, ručně vyrábená a je to mnohem složitější jako ten desetiletí. A přichází s nádherným příběhem. To také platí. Takže to chcete vyzkoušet, podívejte se na náš show. A já se moc těším, vás zase uvidím u Whisky for You, vaším degustačním prostorem. Děkuji.